Ahoj, já jsem Petr Feršman. Ahoj, já jsem Honza Noutný, jsem GForest. A dneska tady máme další díl opět s Romanem Kimlem o praktickém hackování. Takže uvidíte, jak se nabourává do vlastních nebo do cizích webů. Radši do vlastních. Začneme ukázkou zranitelnosti SQL Injection, která patří k jedním k nejčastějších zranitelností webových aplikací. Já už jsem v tom předchozím díle zmiňoval, že touto zranitelností trpí odhadem každá pátá webová aplikace. To znamená, že každé páté webové aplikaci je možno vytáhnout obsah databáze, no a zbývá si ukázat to, jakým způsobem to ten útočník udělá. Já tady mám připravenou aplikaci zranitelný webmail a v ní si ty ukázky ukážeme. Konkrétně ta SQL injection se vyskytuje v mnoha podobách. Může to být union-based, blind SQL injection, ta se nám dále dělí třeba na error-based, boolean-based, time-based, prostě těch možností je celá řada. My si ukážeme jenom ty dvě nejčastější, což bude union-based a blind SQL injection. Tak začneme tou první zmíněnou. Přesunu se tady do složky s doručenou poštou, kde si dám za cíl zjistit, jestli je zranitelný parametr ID user v URL, a pokud ano, tak jestli jsme schopni na tomto místě místo těch zpráv zobrazit uživatelské credentialy, to znamená vytáhnout loginy a hesla uživatelů. Tak první, jak zjistit, jestli je ten parametr zranitelný, zkusím tady dát nejprve apostrof, vidíme chybovou hlášku SQL syntaxe, takže ano, ten parametr je zranitelný a už v tuto chvíli můžeme říct, že se nám podaří celou databázi vytáhnout. Pokud by se chybová zpráva neobjevila, tak můžeme vyzkoušet použít logickou takhle hodnotu end 1 rovná se 1, odešleme, vidíme zprávy, a když dáme end 1 rovná se 0, tak zprávy nevidíme. Takže máme úplně jasnou představu o tom zranitelném místě, dokonce si dokážeme představit i ten SQL dotaz, pravděpodobně to bude nějaký select hvězdička from messages where ID user rovná se 13 v našem případě. Tak, protože chceme zobrazit ty uživatelské přihlašovací údaje a ten dotaz směřuje do tabulky messages, tak pravděpodobně nebude možné tady jenom vybrat sloupce, ale musíme připojit celý jiný druhý dotaz. K tomu nám poslouží skvělé klauzule nebo konstrukce union all select, která nám umožní slučovat více selectů nebo výsledků z více selectů dohromady. A my k tomu selectu do tabulky messages přidáme select do té jiné tabulky. Co je důležité u toho spojování těch výsledků, že oba dva dotazy, které budeme odesílat, musí vracet stejný počet sloupců. Počet sloupců, které vrací dotaz do tabulky messages, nevíme a nedokážeme ho ovlivnit. Můžeme ho ale zjistit, a to pomocí klauzule order by, kdy seřadíme ty výsledky podle sloupce 1. Následně je seřadíme podle sloupce 2. Já teď trochu přeskočím a seřadím je podle sloupce 5, podle sloupce 6, podle sloupce 7. Tak, a podle sloupce 7 máme chybovou hlášku, že už nejdou seřadit ty výsledky. Takže je nám v tuto chvíli jasné, že původní dotaz do tabulky messages vrací 6 sloupců. V čem máme zatím ještě problém? Tak vidíme, že na výstup nám jde datum, odesilatel, předmět, což jsou jenom 3 sloupce a my nevíme, které to jsou z těch 6. Můžou to být první 3, poslední 3, nebo nějak na přeskáčku. Proto pomocí unionu si připojíme
na tvrdo hodnoty 1, 2, 3, 4, 5, 6 a podíváme, které z těch hodnot nám jdou na výstup, kde nám na výstup 2, 3, 4, takže odpovídající sloupce jdou na ten výstup. Nemá smysl nic připojovat do jedničky, pětky, šestky, protože bychom to neviděli. Tak můžeme si ukázat, jak útočník už v tuto chvíli dokáže zjistit například název databáze pomocí funkce database, může zjistit, pod jakým uživatelem ta databáze běží a například, jaká je cesta, kde jsou uloženy datové soubory. Tak, vidíme, že databáze se jmenuje webmail, běží pod rootem a v této cestě najdeme konkrétní data. Tak, to jsme se ale na chvíli odchýlili od našeho cíle. My potřebujeme připojit tabulku, která se jmenuje uživatelé nebo users nebo nějak, museli bychom to odhadnout. Pokud by se nám to nedařilo odhadnout, tak vzhledem k tomu, že se nacházíme na databázi MySQL, na databázovém serveru, tak máme k dispozici databázi Information Schema, ze které všechny potřebné informace dokážeme vytáhnout. Tak já se zeptám do té databáze Information Schema například, jak se jmenují tabulky, jak se jmenují sloupce v těch tabulcích, tabulkách. Tak, zeptáme se konkrétně databáze Information Schema tabulky Columns a omezíme si výstup pouze na záznamy, které se týkají naší databáze. Takže tady uvedu ještě klauzuly where table schema rovná se database. Tak, podařilo se mi udělat překlep, takže hned napravíme, kde máme tu chybu, table name. Column name tady má být, pardon. Tak, dostáváme výsledky. V databázi webmail se nachází tabulky Otherbook, eShop, Flash Games, Log, Messages, provozovny, tikety. No ale hlavně nás zajímá ta tabulka Users, ve které si všimneme, že existují sloupce Login a heslo. V tuto chvíli už nám tedy nic nebrání připojit třeba na pozici 3 obsah sloupce login a na pozici 4 obsah sloupce heslo. No a vytáhneme to from users. Takže vidíme uživatelské loginy a hesla. Hesla naštěstí v plaintextu, i když se zdá, že pouze v MD5. Tak, toto byla ukázka union based. Nyní se půjdeme podívat na tu blind SQL injection, kdy zvolím například stránku o nás, kde vidíme různé provozovny. Vidíme, že v URL se nám podle vybrané provozovny mění provozovna 1, 2, 3. Pokud dáme 4, tak dostáváme celou republiku. Pokud bychom vložili 4 apostrof, máme stále stejnou republiku, 1 apostrof, stále stejná republika. Akorát nevíme, jestli prostě nebyla nalezena provozovna 1 apostrof, nebo jestli tam dochází k chybě a pouze aplikace zabraňuje výstupu těch chybových zpráv. Abychom to zjistili, použijeme ten logický výraz end 1 rovná se 1. Vidíme provozovnu 1 a když dáme, ať se ukáže provozovna 1 jenom v případě, kdy 1 rovná se 0, tak vidíme, že už to není pravda, vidíme celou republiku. Tak, v tuto chvíli už víme, že parametr provozovna je opravdu zranitelný a že dokážeme dolovat data z databáze. Nicméně nemáme tady žádný výstup, jakože textový. Máme tady pouze obrázky, takový obrázek nebo jiný. Proto to bude boolean based, kdy my si s tou aplikací zahrajeme hru, že se budeme ptát, jestli máme pravdu nebo ne. Bude-li nás například zajímat, jestli se databáze nebo jestli databáze začíná na Ačko, tak zvolíme takovýto dotaz. Provozovna 1, ale jenom v případě, kdy databáze začíná na Ačko. Odešleme, vidíme celou republiku, takže nemáme pravdu. Začíná na Bčko, nemáme pravdu. Na Cčko, nemáme pravdu. Na dvojité V, ano, máme pravdu. Takže prvním znakem z názvu databáze je dvojité V. Je druhým Ačko, není. Bčko, není. Ečko, ano, je. Za pár okamžiků už bychom měli celý název databáze, že se jmenuje webmail.
Tak, pokud bychom chtěli získat třeba heslo administrátora, tak bychom to tady mohli udělat pomocí subdotazu select 1 from users where login rovná se admin and heslo like a se procento. Takže vraťme provozovnu 1 jenom v případě, kdy heslo admina začíná na Ačko. Nemáme pravdu. Nebo můžu začít takhle od jedničky, na jedničku nezačíná, na dvojku nezačíná, takže na trojku začíná. Tak, kdy je druhým znakem a jednička? Není. Je druhým znakem dvojka? Ano, je. Takže pomocí toho, která mapa se nám vrací, tak dokážeme krásně zjistit třeba právě heslo toho admina. S tím, že název tabulky a sloupců bychom zase byli schopni zjistit obdobným způsobem z information schema. Takže, jak jsem říkal, SQL injekce existuje v mnoha variantách, nicméně z časových důvodů my jsme si jenom v rychlosti ukázali tyhle ty dva. Pokud byste se trápili tím, že neumíte SQL injekci a přesto si chtěli něco podobného vyzkoušet, doporučuji nedělat na ostrých webech, ale na nějaký svoji vlastní testovací aplikaci, tak můžete použít i nějaký automatizovaný nástroj. Já vyzkouším otestovat toto vyhledávání, kde napíšu test, dám vyhledat a zkusím vzít toto URL, jestli je nebo není zranitelné na SQL injection. Takže si ho skopíruju. A při testech bych použil nástroj SQL Map, což je nástroj pro příkazovou řádku napsaný v Pythonu a ten patří mezi to nejlepší, co se prostě dá pro testování SQL injekce sehnat. Pro větší efekt ovšem použiji nástroj Havi, což je takové Windowsovské klikátko, do kterého pouze vložím tu adresu, kterou chci otestovat. Dám Analyze. No a vidíme, že je to zranitelné, že databázový server je MySQL, vrací se nám ve výsledku vyhledávání 10 sloupců. Tím metaznakem, který způsobuje vyproštění se, je apostrof. Na výstup nám jdou 2 sloupce a databáze se jmenuje Webmail. Kdyby nás zajímalo, jaké tabulky jsou v databázi Webmail, tak jednoduše kliknu na Tables, Get Tables. A vidíme všechny názvy tabulek. Okamžitě nás samozřejmě zaujme tabulka Users. Zajímá nás, jaké v ní jsou sloupce, takže Get Columns. Vidíme sloupce. Chceme vidět, jaké mají uživatelé loginy a hesla. Get Data. A máme všechno, co jsme potřebovali. A stačilo nám k tomu pouhých pár kliknutí. Takže toto byla ukázka SQL injekce. Opravdu v tom není potřeba hledat žádné složitosti. Tak další v řadě mezi zranitelnostmi, na který se podíváme, bude nejčastější zranitelnost, kterou můžete ve webových aplikacích potkat, a to je cross-site scripting. Jak vypadá takový cross-site scripting, tak my už jsme to říkali v tom předchozím díle a třeba se podíváme na ten reflektovaný. Já jsem tam říkal, že když vyhledáváte třeba něco a vrací se vám zpátky na váš dotaz a zde se reflektuje to, co vy jste odeslali na ten server, tak můžete vyzkoušet vložit třeba nějaký ten skript. Já tady dám, jak jsem už taky uvedl minule, takovou tu ukázku s tím alert 1, dám hledat a tady na tom místě na váš dotaz se nám spouští ten náš skript. Tak, my se pokusíme toto místo zneužít nějakým trošku sofistikovanějším útokem, a to, že budeme chtít uživateli ukrást heslo zapamatované v jeho prohlížeči. Tak, pro uživatele zde máme připraven virtuál, takže ten nám běží úplně v jiném stroji. A vidíme, že když navštívíme homepage, tak prohlížeč automaticky doplňuje do přihlašovacího formuláře ty údaje. Naším cílem bude, aby tady se uživateli vlastně spustil ten skript a ten skript, aby šáhl do toho přihlašovacího formuláře, vykradl ty údaje a odeslal je útočníkovi. Takže půjdeme postupně na to. Budeme si muset připravit nějaké části kódu. První bude stránka, na kterou musíme nalákat toho uživatele.
A ta stránka bude mít za úkol toho uživatele zaprvé odhlásit, protože přihlášený uživatel tady nemá ten formulář, nebylo by z čeho krást. A poté, co ho přihlásíme, tak spustíme přes to vyhledávání ten náš skript. Takže uděláme si stránku, já jsem ji pojmenoval krádež.html. Udělám jenom hodně jednoduchou kostru a vložím sem obrázek, který pomocí útoku cross-site request forgery vlastně toho uživatele odhlásí. Takže skopíruji si adresu tadyhle z tlačítka odhlášení a tu dám jako zdroj toho obrázku. Tak, tím jsme opravdu hodně jednoduchý kód a uživatele jsme odhlásili od jeho účtu. Tak, teď než načteme iframe a v tom iframeu spustíme, nebo tady přes to vyhledávání máme ten skript, tak schválně to uděláme tak, že sem vložím externí skript, dám skript src, a načítat budu ze stránky útočníka, takže z http www.útočník.cz lomeno a budu to mít třeba krádež js, tak tenhle ten externí skript budu načítat. Pro jistotu si zatím do krádež js vložím pouze ten alert, dám tady třeba 2. Uložím si soubor krádež na svůj web a jdu to odeslat, jestli na mě vyskočí 2. Tak vyskočí, v pořádku, se tady inkluduje vlastně ten vzdálený skript. Já si tu adresu vypůjčím a půjdu se vrátit do krádež.html a tu adresu, kterou jsem teď skopíroval, tak načtu jako zdroj iframeu. Tak, bude potřeba ještě mezi odhlášením a načtením toho iframeu udělat malé zpoždění. Tak já tady dám takovou trochu smyčku, protože není možný použít žádný sleep nebo pauze. Tak budu jenom do prázdna dělat nějaký ten cyklus. Tak doufám, že to mám bez chyby, pro jistotu uložím a vyzkouším tu stránku načíst. Tak všechno nám funguje, takže v pořádku. Tady jsme uživatele odhlásili a v tom rámu se nám spustil ten náš skript. Tak cílem toho skriptu není samozřejmě vyhodit ten alert 2, ale ukrást data, takže my se podíváme do zdrojáku té stránky. Tak, já už jsem byl odhlášen díky tomu obrázku. Jestli ty v pole toho formuláře se jmenují nebo mají nějaký IDčko, na základě čehož by se k ním dalo přistoupit. Tak, vidíme, že ta pole se jmenují login a heslo, formulář se jmenuje logfrm. Ale nám bude stačit tady třeba to IDčko těch polí, login a heslo. Tak, co uděláte náš skript? Přečte si třeba do proměnné login, tak vyhledáme v tom HTML kódu dokument get element by ID. Vyhledáme login pole a přečteme jeho obsah, takže value. To samé uděláme i pro heslo. Takže přečteme tyhle ty údaje a vyhodíme je pomocí alertu. Takže login. Já tady dám nějaký oddělovač. A heslo.
Tak, celý tohle to budeme muset pustit se zpožděním, aby měl prohlížeč čas tam načíst ty údaje do toho formuláře. Takže si udělám funkci ukradni. A tuhle tu funkci budu spouštět pomocí set timeout se zpožděním. Tak třeba ta 200 milisekund by mohlo stačit. Tak schválně zase vyzkoušíme, jestli funguje, a je vidět, že funguje. Během toho útoku bychom to samozřejmě ještě trošku lépe skryli, aby tady nebyly vidět tyhle ty věci, i když klidně být vidět můžou, protože už bude pozdě, heslo bude ukradeno. Ale nastavím tady výšku a šířku té ikony toho obrázku na 1 pixel. To samý udělám i s tím iframem. A místo toho tomu uživateli zobrazíme jenom jakože chybovou stránku 404, stránka nenalezena. Tak, protože uživatele mám přihlášeného takhle na doméně bez www, tak to uložím ještě takhle. No a teď zbývá už jen odeslat té oběti naší. Takže já se přihlásím a odešlu naší oběti odkaz. Na tu naší stránku krádež.html. Tak, doufám, že mám všechno v pořádku. Takže oběť vejde do svojí doručené pošty, kde najde odkaz od toho útočníka a ve chvíli, kdy na odkaz kliká, tak vidíte, že oběť jediné, co vidí, tak je stránka, že nebyla nalezena. Tady v tom malém rámu došlo ke spuštění toho skriptu, který přečetl ty přihlašovací údaje z toho přihlašovacího formuláře. A nyní už by stačilo jenom místo alertu udělat odeslání směrem k útočníkovi, a to už bychom mohli udělat Ajaxem nebo zase nějakým třeba getovským požadavkem ve formě externího obrázku. Tak tolik k této ukázce toho reflektovaného cross-site scriptingu a k rádeže hesel z přihlašovacího formuláře. Na co bychom se ještě mohli podívat, tak na takový ten oboustranný online komunikační kanál. Já schválně půjdu si nahodit další virtuální počítač. Ten virtuální počítač bude tentokrát Kali Linux, ve kterém máme k dispozici nástroj Beef. Já už ho mám spuštěn. Ten Beef vypadá zhruba takhle. Ve chvíli, kdy se do něj přihlásíme, tak můžeme teď pomocí cross-site scriptingu napadnout prohlížeče uživatelů a oni se nám v tomto administračním rozhraní ukáží pod online prohlížeči. Takže vracím se k útočníkovi a protože vím, že je zranitelný například i obsah zprávy, tak oběti odešlu takhle odkaz na Beef, kde zneužiji to zranitelné místo na cross-site scripting a vložím sem externí skript, který se bude načítat z toho Kali Linuxu, ten mi běží na adrese 192.168.56.101. Beef naslouchá defaultně na portu 3000 a budu načítat externí skript hook ios. Tak, doufám, že tam nemám chybu, žádný překlep, odesílám oběti a jdu se podívat k oběti do doručené pošty.
Zde se oběti, pokud vše proběhlo správně, spustil ten náš skript. No a útočník se může podívat do toho administrátorského rozhraní v Kali Linuxu, kde už vidí oběť vlastně napadenou mezi online prohlížečema. Tak, stačí kliknout na tu oběť, aby jsme se dozvěděli spoustu zajímavých informací o prohlížeči a operačním systému, ale nejzajímavější pro nás bude tady záložka commands, kde máme spoustu různých exploitů, které můžeme posílat, nebo exploitů, spíš payloadů, které můžeme posílat té oběti. Tak ať máme něco, co bude krásně vidět, tak využijeme třeba social engineering, kde tam pošlu tomu uživateli třeba fake notification bar, řeknu mu, že má prostě, že je vyžadovaný nějaký doplněk, tak ať si ho stáhne do prohlížeče. Spustím tady execute, půjdu se podívat k oběti a oběti se vlastně tady naskočil tento bar pro instalaci toho doplníku. Já načtu tu stránku znova a vyzkoušíme ještě jeden nějaký útok pro ukázku. Například budeme chtít tomu uživateli ukrást heslo k Facebooku, tak mu vyzkoušíme pomocí Pretty Theft odeslat falešné přihlašování na Facebook. Tak. Odesílám, jdeme se podívat k oběti a oběti naskočí tadyhleto falešné přihlášení. Ve chvíli, kdy oběť se nechá napálit a zadá sem svoje přihlašovací údaje, tak je vlastně odesílá útočníkovi a útočník je zase vidí, co ten uživatel odeslal. Takže je vidět, že cross-site scripting se dá použít na spoustu různých útoků. My jsme tady byli schopni ukázat jenom opravdu hodně malý střípek použití beefu a nějaký krádež toho zapamatovaného hesla. Nicméně ty útoky můžou být daleko rafinovanější a opravdu stojí za to se s nimi blíže seznámit. Tak ať si ukážeme i nějaké útoky z jiného soudku. Trochu to nejsou pouze útoky proti uživatelům nebo proti té databázi, ale třeba proti samotnému tomu webovému serveru. Tak se můžeme podívat třeba na nezabezpečený upload, což je jedna z nejhorších zranitelností. Tak v tom našem webmailu máme upload například v nastavení účtu. A já vyzkouším... odeslat na ten server... PHP shell C99, je to jeden z nejznámějších shellů pro ovládání toho serveru. Tak dám uložit. Vidíme, že soubory typu PHP jsou zakázány, takže nějaká obrana tady je. Měli bychom možnost například přejmenovat tu C99 na koncovku, přidat PHTML, případně PHP3 a tak dále. Co možná někdo nemusí vědět, tak jakým způsobem kontroluje Apache koncovky předtím, než předá interpretu ten požadovaný obsah. Ve chvíli, kdyby bychom v té aplikaci měli nějaký whitelist, který kontroluje, že posledními znaky třemi musí být JPG, tak schválně vyzkoušíme přidat koncovku, že to bude c99.php.fujpg. Whitelistem by nám to prošlo, protože poslední tři znaky jsou JPG. Nicméně Apache se na to podívá a řekne, koncovka fujpg, tu já neznám, nicméně koncovku, kterou máte předtím, PHP, tu znám, takže to pošle tomu interpretu. Já to schválně uložím jako tento soubor a pokusím se ho uploadovat. Tak, nyní vidíme, že soubor byl úspěšně uploadován na ten server. Tady místo obrázku máme rozpadlou ikonu, schválně dám zobrazit obrázek. No a máme krásný shell na tom serveru a s tím serverem už si můžeme dělat víceméně cokoliv. Takže procházet si adresářovou strukturu, budeme chtít, já nevím, změnit index, tak otevřeme index, můžeme ho přepsat. Takže toto byla taková rychlá ukázka toho nezabezpečeného uploadu. Samozřejmě možností, jak útočníci můžou ten kód spouštět na vašem serveru, existuje zase mnohem více, například
remote file inclusion nebo local file inclusion. Dokonce i přes tu SQL injekci, kterou jsme si ukazovali, je možné v určitých případech ukládat na serveru nějaké ty skripty a následně tam spouštět. Takže toto bylo opravdu jenom v rychlosti, abyste viděli, že i útoky tohoto typu jsou možné a bohužel opět poměrně rozšířené.